Jako uklouzlo mi to, stejně jako tobě tvoje stará. Já ještě čekám, až mi dojede to, jestli mi dojede ještě jídlo, potřebuji do zásoby nějaký saláty, lmao. Oh shit, moment, na mobilu mám upozornění, že nějaký post trenduje na r/toolband. Doslova Pepe Coin má větší hodnotu než můj život. Kolik má jako Pepe Coin hodnotu, tak 10 dolarů max. Ty vole, Zmrdus přidal nový FFZ emote Feels Hangman. Kámo, to je nádherný emoji. No má z nich čiju po každý, co vidím. Feels pro vás, man. Já si myslím, že tady ten ty vole emotikon, tady ten rok bude mít jako fakt gigantický spůd. Ten bude mít jako velice, velice definice mého života, Feels Hangman. Já si myslím, že cítím věšícího muže. Tool rovná se Feels Hangman, good one chat, no. Kámo, jak může být na provazu a zároveň si zapálit cigo, to nechápu. Konečně relatable emoji, já se snažím vždycky být velice relatable, že? Ok, nemáme nic zrušujícího, ale přijelo mi jídlo a to je celkem vzrušující. A já ho nebudu žrát na streamu, takže chill boys. Konečně, po všech těch letech a měsících naléhání a prosení, jsem vám to udělal super jednoduché, moji hoši. Super jednoduché. A sice, přidal jsem na donate button možnost platit kreditní kartou. Takže nemusíte mít PayPal, nemusíte zakládat PayPal, nemusíte si převádět peníze na PayPal, nemusíte platit poplatky PayPalu, můžete ho kompletně celý obejít a dropnout to, no má je prostě přes kreditku. Kliknete tady jen na kreditku, vyplníte jméno, dáte částku a pak tam prostě úplně klasicky je tam kreditka a to je celý. Takže jako jakákoliv jiná platba na internetu. Má to jedinou nevýhodu pro vás, jestli se někdo z vás vožere jako prase, nebo ukradne, má mě kreditku, tak přes tuhle službu nejsou refundy, na rozdíl od PayPalu. Protože tady to kreje přímo, tohle je přímo Stream Elements portál, který oni mají pro streamery na kreditku. A refundy řešejí oni, a to sice takovým stylem, že poslal jsi to streamerovi, idioté, žádný refund, bum. Je tam menší poplatek než skrze PayPal, o trošku. Takže ještě krapet víc peněz se ke mně dostane skrze kreditku než skrze PayPal, plus vaše peníze jdou přímo z té kreditky a nemusíte je dát na PayPal, kde tam taky asi je nějaký poplatek, když si je tam vložíte a nějaký kurz a tohle bla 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 bla. Takže je to asi jako momentálně absolutně nejvýhodnější forma pro obě dvě strany, takže tak. Jdeš chlastat? More? A Máša povídá, nemám alkohol, aborkur, pošli mi adresu, lol. Máša mu actually poslal svou adresu a včera ve 4 ráno se objeví znovu aborkura. Čau, jdeš chlastat? A Máša, jo, už mi dorazil tvůj balíček a dostal 7 litrů tvrdýho alkoholu. Kámo, Máša úplně v píči, v 7 ráno, já mám mít online hodinu, vole, aborkura je do píči, já už jsem skoro nepil, vole. Má actual, doslova milionáři, tady podporujou. Moje moderátory v alkoholové aktivitě, to je neuvěřitelný, ty vole, to je fakt neuvěřitelný. Když jsem ti konečně mohl po 2 letech poslat dono. Kevin interrupts Anne. Co to kurva je? Kámo, co je tohle za OG video? You are great. When is your violin concert? June 15. What's the day today? June 11. This Friday? Can you come to my concert? Can you? Přehrát později je můj seznam videí a mám tady doslova asi tak 7 let starý videa. Ty mám svoji Dark Souls epizodu. Ale neříkám, že jsem nasranej, ne, já rozhodně nejsem nasranej, chci říct. Kámo, to jsem prošel Dark Souls asi tak za 10 videí, no my god gamer, actual god gamer. Šídlo mám posílá dárek, ha? Anime Nazi Biohazard, co to do píči? Japonská holka skončila v nacistickém what the fuck? V nacistickém táboře, kde dělají experimenty na lidech i zvířatech. Frank, what is this? Frank, what is this? A jak jsem správně předpověděl, tak v prvním týdnu je už tady první transgender pokčump. Jsem na muže. Já to mrdám, ty vole. Já možná začínám trošku chápat ten YouTube, ty vole. To je jako, kámo, já už to dělám automaticky, já se nad tím ani nezamýšlím, ale ty vole, já jsem asi jako fakt trošičku brand risk, ty píčo. Já se nedivím, že některý jako konzervativní firmy, ty vole, nebo v rodině založený firmy se jako se mnou jako úplně nechtějí. Let's fucking go. Nazdar, koho že tam mám zabit? Průměrný intro. Máš zabít, o tom, koho přejíždíš častěji. Okay. Kamo, a všimni si, že tohle je doslova jeden stream. To nejím podmínkám. Vojto, pičo, Vánoce. Yes, ty pičo.
Let's fucking go, boys. Let's fucking go. Jsi retardovaný? KLS je nejotravnější píča, jakou jsem kdy viděl. Pikeně, sexist piči. Vykuš mi péro. Jsi skurvená štětka, kamo. Attention whore. Tak pojď pokuš mi, já tě povyším jako... Lol, holy shit. Fuck off, kamo. Jděte do piči, fuck. Všechny holky, já vás nestáším letit. Kamo, do morku kosti a nestá... Kordusův mocný úd. Kordus sledoval své tvrdé ohambí. Ostatní homosexuálové. Kurva, já si vždycky vypnu ten Reddit, já jsem fakt idiot retardovaný. Co je kurva tohle? Ok, co je kurva tohle? Jedinou retardovanou otázku v... Mrdám a to dám tady z té sračce, kurva, píchám, vole. Ty pičo, to je zlý, no, jako kurva, fix ten YouTube, jako celkem krušnej. Jsem sama doma, no ale na to se neptám, no. Já jsem měl něco funny na jazyku, ale jako uklouzlo mi to. Stejně jako tobě, tvoje stará. Tak prostě zapni hru a žádný intro. Drž hubu. Ne. Intro je velice důležitá kulturní vložka tadyhle z toho streamu, kde se dozvíme spoustu zajímavých faktů, kde se dozvíme pár, vyšleme pár sond do některých duší, ať už do mojí nebo do cizích lidí v chatu, jo. Podíváme se na pár lity memísků, společně se zasmějeme. Já chci taky VIP, kurva. Čonkr si. Čavoj, to dáš mi dobrou radu, jak zbalit ženskou? Ne. Děti hrajou ty vole Tool songy, je to vůbec legální? Jo, tahle dětská kapela, tak to nejsou úplně děti, to jsou spíš adolescenti. A nevím, kolik jim je. Ok, tak to je jasný, to je jasný, jako... Já nebudu nic říkat, nebo to bude zase žlutej dolar. Ten nový Maynard James Keenan. To je docela nice. Já vím, že jako dobrý nejlepší covery na Tool má ten borec, co se klonuje. Samozřejmě. Kitsune, díky za 125 korun, pet, co to jako je, ty vole, to je jako... Tak, jdeme zkontrolovat, jak se daří holkám. Yo, what up, čaues, vanilo, nazdar, maple, čaues, cinnamon, čau, čokolo, what up. Hoši, já nechci jako to zakřiknout, ale mám takový pocit, že to jumpoval. Debil, no tak to jsem neviděl. Já si myslím, že to jako jumpoval. Smrta jedině něco. Česká TikTok cringe kompilace. Cute. Chat, jestli mi ještě někdo pošle cokoliv z TikToku, kromě Krajča, tak jste idioti a vypadněte, doslova vypadněte, stajte z toho streamu, okej? Okay? Jediný, co uznávám, je Richard. Chat, doslova jediný, co mě zajímá, je tenhle legend. Jak skvělý mají smysl pro humor. Papouškováním skoro vtipných neoriginálních trendů. Skoro vtipných, to je důležitý. Drop your weapon. Ew, mom! Výrobci bram... To byla doslova Pixar máma, kámo. To nebyla obyčejná máma, to byla Pixar máma. Návrat pana Třísky na YouTube. Krajles. I will find you. And I will kill you. Pan Tříska, let's go, daily reuploady, gameplay stream, bráško, let's fucking go. V tu chvíli zrovna, ty vole, v tu chvíli se rozhodne i Krajles vydávat daily. Kamo, můžu prostě, chat, dostat kolektivní potlesk pro to, jaký oba dva jsou totální dementi, že se rozhodnou vydávat oba dva daily od ledna, od doslova měsíce, kdy je úplně nejmenší YouTube výplata z celého roku. Oni se nerozhodnou, že začnou daily vydávat v listopadu, kdy doslova vydáš 3 videa a máš 60 tisíc. So that was a fucking lie. Ne, oni se rozhodnou v lednu, kdy vydají oba dva 60 videí za leden a vydělají z toho tak 25 korun. Buď to jsou totální srdcaři, anebo to jsou fakt retardi. Tůleň. 485 upvotů. Feels hangman. Tak. I Vojta má rád květiny, co to kurva je? Vojta po vypěstování svého prvního tůli. Chat, začínáte mě docela srát. Jak se jmenuje Vojtěchův YouTube a Twitch? Agrelus, Soigan, Brut... Vojtěchův videoherních hřebčín? What? Agrelus. Je to tvoje finální odpověď? Ano.
Chat, vyhraju sám na sobě $1,000,000. Ready na další otázku. Co je nejstarší Vojtěchův Let's Play, který na YouTube zůstal? Tohle. Kolik má Vojtěch sourozenců? Jednoho bratra. Ty vole, já jsem dobrej. Jakou hlášku nemá Vojtěchův kámoš Radovan? Nemá. 90 stupňová rovinka, když umřeš, je to nadlouho. Já tam nebyl, neptám se, jestli bylo v lednici. Tohle to neřekl Radovan. Ty už mám $420, baby. Odkud Vojtěch pochází? Jaké je Vojtěchovo BMI? Do 40 teďko. Tvoje máma joke. Který emote je nejpoužívanější u Vojtěcha na Twitchi? Ty vole, no. Vy idioti, chat, vy jste fakt troubové. Vy doslova málo spamujete, lulv. So fucking weak, man. Ještě mám 50-50. To si děláš prdel, ne? Jsem si to říkal, ale já jsem si myslel, že byly založený dřív. Fake fan, asi jo, no. OK, a tohle je finální otázka. Která historka se nestala? Vojtěch, kde Vojtěch masturboval v kině. To se stalo, no. Jako to se stalo, takže... Tak, kde Vojtěchovi skolabovala holka před rande. OK, dobře, no, to se taky stalo. Tak, kde se Vojtěch vysral do bazénu, to se nestalo. Ta o teplém a studeném bazénu, ta se stala. Tohle je fake. A tady je you won 123 500, ne, to je 11 milionů. Krajlesi, doslova title dalšího videa, Vojtěch vyhrál v milionáři 11 milionů dolarů. Co ti jebe, ty koko, tak vy jste čekali docela čuráci, drip, ty vole, to je zase od Brixy, jo, já jenom vidím tu checkout profilovku. Pokud vyhraju, chci, aby si giftnul 3k subs u sebe, aby si mohl splnit 10k slip, že uděláš tenhle účest, to je čurák vymrdanej. Dám ti nic, Brixy, protože tvůj požadavek je stupidní.